you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Dámy a pánové, tímto telefonátkem vás chci přivítat u nového dílu z Resident Evil 7. Dámy a pánové, teďka nám Zoe říkala, že čau, Ethan, jak se máme? A že haha, dobře se mám. Teďka jsem zabil Pavla Bakera, že no, tak to je můj otec. A my, že haha, už jsem ho zabil. A Zoe, haha, dobrý vtip, brácho. Dámy a pánové, jelikož si myslím, že moje videa nejsou zase tak vtipné, jak kdysi bývaly, tak si myslím, že je čas na vtípeček týdne. Když jsem se chystal na natáčení a šel jsem do Resident Evil 7, tak jsem přesivoval pozici a musel jsem odehrát celý minulý part znovu. Říkáte si, že to je jenom mojí blbosti a že to není vůbec žádný vtip? OK, jdeme na vyšší level. Nemůžu najít ten efekt, který jsem chtěl. To je debil, tak to jsem neviděl. Když teda úplně pochybuju, že bych chtěl dotočit Resident Evil za pár týdnů. Motíku, zatím jste nedokázal ani za 3 měsíce. Nicméně, dámy a pánové, opět se vrátíme do Resident Evil 7. Posledně jsme skončili tady v této krásné předsíni a trošičku jsme tady prohledávali různé věci. Akorát, jelikož já to nemám načtený, tak to radši prohlídnu celý znovu. Tak, kytička, shot me. Tak jo. Děkuji za skem a zbytečně jsem mi potřeboval jeden náboj. Děkujeme. No, tady máme ten krásný skem, který nás nalákal posledně, ale doufám, že tuhle hádanku dneska ještě vyluštíme. Nicméně, dámy a pánové, jelikož jsou prázdniny, většina lidí už může oslavovat a já taky, tak jsem se rozhodl, že jelikož mám strašně moc času a nevím, co budu dělat, tak jsem se rozhodl, měl bych přestat říkat slovo tak jsem se rozhodl, protože slovo tak jsem se rozhodl moc často používám. A dobrý den, Margaret, počkat, jak jste sakra mohla vyjet schody, když jste vozíčkářka? Vy jste si koupila takovou tu věc z teleshoppingu, že? Jak vás to vyveze do 3. patra? Prosím vás, to jsou podvodníci, to nesmíte takhle jakože naletět podvodníkům. Já vím, že jste sice stará osoba, ale to nesmíte takhle naletět podvodníkům. Víte, když zaplatíte peněz? Já sice vím, že jste mě o všechny peníze okradli, když jsem někde spal v roušku a váš syn mě bouchal podrážkou do hlavy. A mám z toho bouli do dneška. Já to vím. Ale neustali jste si za to kupovat blbou věc z teleshoppingu. Nicméně, abych to dořekl, tak se chci vás, dámy a pánové... Ty vole, ticho. Tak se vás chci zeptat, jestli byste měli zájem o videa každý den. Protože, jakože můžeme natáčet videa každý den, když se hecnu a když já se hecnu, tak se jakože fakt hecnu a vydržím je to třeba týden a pak se na to vykašlu, ale... Procento snahy by tady bylo. Tím pádem, pokud byste měli zájem o to, abych natáčel videa každý den, tak mi to určitě napište do komentářů a já to když tak zvážím. Nicméně, počkat, co pak tady máme za dvířka? Zajímavé, okej, máme tady něco, Papa Baker, něco takového? Nic nevím. Počkat, ale mám málo léčiv, potřebuji si dát víc léčiv, ale nemám kyselinu. Nebo teda spíš chemikálie. Ale jak se tak dívám, tak kromě rozbité televize, kterou doufám, že můžu rozbít ještě víc, no škoda, nemůžu, tak tady ve samostatně nic není. Kazetka. Kazetka Mia. Okej, tu si když tak pustíme potom, já to tady chci ještě rychle prohledat, ale hlavně doufám, že zase od někud nevyleze Papa Baker, protože na slovo Papa Baker už začíná mít celkem dost škytavku a nejenom škytavku. Proč se mě načetla hra? To zní celkem děsivě. Asi kvůli tomu, že je to hororová hra. Vypustíme. Jen tak for fun jsem klikl na F-ko, nic jsem tím nechtěl udělat. Počkat, to je ta skládačka, díky které už potom můžeme vlastně otevřít nějaký ty dveře, jestli se nepletu. Takže tím pádem ještě se rychle podíváme dolů. Tak prý nepodíváme, OK? Zrovna jsem o vás mluvil, pane Papa Baker. Ale... mohl byste mě třeba nechat. O, oh, pozor, pozor, pozor. Ty vole, Papa Bakerovi to nestačilo. Utěk.
Hele, zatím v klídečku, zatím to máme ještě v pohodě, žádná brutalitka, pohodička, klídeček. Nic zatím. Teď jenom se trošičku proběhnem. Kur, to jsem nechtěl udělat. Běh ještě nikdy nikomu neuškodil, nicméně já se chci podívat tam na tu... Vypadá to nadějně. Nejde za náma, okej. Okay. No nicméně, jdeme se podívat na tu skládačku, ano, ano, ano. Hello there! No nazdar, bráško, počkej! Pane Papa Baker, ty vole, vy jste nějaký naspeedovaný, no, ježiši! Vy jste nějaký naspeedovaný, hele, já nemůžu mluvit anglicky, jakože ani normálně, a ještě navíc, když jsem trošičku v nějakým, jakože nervovým napětí, tak je to ještě horší, nicméně. Tří koky! Tak si trošičku zahrám na slepou bábu, haha, kde je Margaret? Jaha, on je pomalejší, než jsem očekával. Nazdar, nazdar. Já nejsem tady. Ty vole, teďka jsem se vážil jako, sice vím, že tenhle jakože menší jumpscare je tady jakože už častej, ale ty vole, trošku jsem se vlékal, nebudu kecat, že ne. Ty vole, zjistil jsi stolech, brácho, já nepojedu se do IKEA v žádným případě. Jenom teda doufám, že mě necháš na pokoji, bráško. Prosím. Prosím. Jsem slabým. Takže se schováme. Tak, snad už nás nikdo otrovat nebude. A můžeme se opět vrátit k naší skládačce. Tak dáme to sem tohle a bude to ono, to co si myslím, ano, bude to ono, akorát, cože z toho mám poskládat nějakého havrana nebo co, orla, vypadám na to, že jsem nějaký zoofil nebo co. No, tak nakonec mi to povedlo, si to trošičku shaded orel, ale shaded orel se taky počítá. Tak a co pak nám to otevře za dvířka? Přesně tak, co pak to tady máme, podíváme se. Doufám, že třeba osu nevleze Papa Baker, haha, nebo Margaret. Sice nic proti Margaret, ale tady by se úplně nevešla se svým vozíkem. Tady už úplně nepomůže reklama z teleshoppingu. A co pak to tady máme, Simsela Cook? Co tady kurva dělá Jelen? Já jsem očekával něco jinečího. Zajímavé, pěkný krbík, bráško. Okay. Nice náboje, ty se budou vždycky hodit. Uděláme si další mokrou srdečku. Tak, to bychom měli. Ha, tady nějaký prášičky, ty se nebudou vždycky hodit. Když budeme mít špatnou chvilku, lupnem prášek a hnedka bude chvilka daleko lepší. Ty vole, to je hajzl, takový by se ty ocenil. No, nicméně, co pak tady máme v těch dveřích, počet, já si jenom vezmu zbraní. Není úplně není OK chodit bez zbraně v Resident Evil. Co pak máme tady? Já mám vlastně ještě ten lockpick, protože jsem to musel hrát znovu, takže se podíváme, co pak tady máme krásného, ideálního zbraně do brokovnice. Což mi teda připomíná, že už by tady sakra někde ta brokovnice mohla být, aby se mi mohl vychargeovat a... Ne vychargeovat, to potom taky, ale hlavně vychangeovat za tu rozbitou. Tak... Co pak to tady máme? Červíky můžeme jako vysypat. Nebo to je jakože pro Papa Bakera, když má špatnou chvilku, žena mu řekne odejdi muži, tak on odejde a dá si jednoho červíka, nebo co pak to tady má znamenat? Teď to vypadá jak nějaká policijní nástěnka, takže odsud jdeme radši pryč, nebudeme nic riskovat. Hej, jak kdybych byl, ty vole, ve svým talířku na mysli. Bez prdele. Co prosím, brácho? Na to nejsem psychicky připraven. No, vypadá to, že plíseň z mýho talířku taky není na to připravena, což je tak celkem naše plus. Počkat! Mě ta plíseň připomíná Venoma trošku. Možná jsem jenom slepej a paranoidní a nějaký divný, ale fakt mě to trošičku připomíná Venoma. Zajímavé. Ty vole, další plíseň. Hele, ta plíseň nevypadá vůbec dobře, což teda jakože nikdy nevypadá plíseň dobře, jo, ale tady tahle plíseň vypadá fakt děsivě. Což teda není se čemu divit, že tohle děsivá hra, wow, motíku. Objevil si Ameriku, nechci být druhý Kristof Kolumbus? No, radši ne. Ještě bych se ty vole utopil, to tak.
A, další náboje, okej. No, tak tady na tohle by se nám hodil ten lockpick. Co prosím? Proč ten lockpick nemáme v inventáři a máme ho úplně někde jinde? No, počkat, sejvnem si hru pro jistotu. Známe své lidi neboli sebe. Ale proč nám ten lockpick nezůstal? My jsme jakože zlomili tím, že jsme otevřeli tu nějakou bedničku, anebo co se tady stalo? Divné. Jaký papírek, nemám náladu na čtení. Tak, nic zajímavého jsme tady nenašli, takže jdeme dále a trošičku nerad, ale jdeme nejspíše do podzemí, jestli je tohle správná cesta a jelikož jinak zase tady není, tak je to určitě správná cesta. Nicméně doufám, že to nebude další plíseň z talířku, protože jestli ano, tak jako úplně nevím, co budu dělat, protože ta plíseň úplně není slabou superkyní. Tím pádem jako snad to zvládnem, ale jako umřít můžeme hodně rychle. Čuky čuk. No ty vole, že já jsem říkal ťuky ťuk. Příště bez ťukání. No, tak v pohodě. To bysme měli. A jdeme dále. Doufám, že tady nebude další plíseň. A, vypadá to, že ne. Zatím pohodička. A tady taky nic nemáme. Kam pak půjdeme? Půjdeme semka nebo semka? Levá je ta pravá, přesně tak. Takže jdeme tudy. Další umývárna. Jako bych už tady byl. No tak jdeme za svým cílem. Ty vole, tak ty bys měl normálně mohl být olympionik v podlízání tyčí, ty vole. Počkat, ale... Kam zmizel? Doufám, že se třeba neteleportne najednou tady. To by úplně nebylo very good. A nebo se prostě na nás vystrhala ta plíseň. No, to je taky možnost. Tak jdeme dále. Ojojoj, ale dobrý den. Ty vole, hej, tak ten spadl úplně hnusně. Fuj, ten dostal normálně touchdown jak svině. No, a už je aj bez hlavy, no jo. Trošku mi to řeje na pohádku o tříhlavým drakovi. Úplně v pohodě, procházíte s mám, to úplně jedno, ne, není. Ale, sakra, kde je ta další plíseň? Já mám trošičku obavy, že se mi ta kurva tady vyřídí někde. Ale zatím v pohodě. Počkat, chci zkusit jednu věc. No, já třeba doufal, že to zmizí, ho, nic. Ne, Ježiši Kriste! Kristova noho! Ne, to je dobrý, nemusíš na mě používat nějakou svou silnou ultinu, počkej, přebijeme si na nějakou speciální tady, ty vole, sílu. Cože? Aha. Tak ten dostal hnusný randálec, okej, okay, dobře. Tak pohodička, jako, žádnej problém, bráško. Všechno je úplně v pohodě, jasný, určitě. Ha, ale on nám ani nedal hit žádnej. Tak to se divím teda. Ťuky ťuk, je tu někdo? No tak to bych řekl, že tu někdo je. Hubák. Ou. Bracho. Neblbni. Ou. Není vůbec žádný smysl, ale do mě takhle zesilně jít. Nemá to žádný smysl, bracho. Ou. Pořádně. Šup, šup, šup. Nižšíme. Já tě zabiju až svým nožičkem. Je mi to úplně jedno. No neustupuj, neustupuj. Počkej, já jsem ho fakt zabil? Aha. Tak to jo, akorát máme jeden miniaturní problém. Nemáme náboje. Tím pádem bych zkusil štěstí a vzal si své pilulky a třeba nám ukážou cestu do nebes. Což teda jsem myslel tím, že je umřem, ale tak jako pohodička, že? A kyselina, super, super. Proč tomu se teda říkám kyselina, když je to jenom nějaká... Teďka nevím přesně, jak bych to mohl říct. Nějaká chemikálie, ano, to je to správné slovo. A náboje, 8 nábojů, tak to se nám bude ještě dle mého hodně hodit. No, tak přebijeme. A podívám se třeba do těchto dveří, jestli tam nenajdu třeba náboje. A něco mě říká... Že nenajdu. Okej. Okay. Že bychom šli tady, on tam i něco je, takže tam půjdeme se podívat. Hodíme čučan do... Počkej, tam to je ale hodně, bráško.
Tak to mě zajímá, co pak tam bude? Krásný, nějaký poklad? To, doslova kojna. Okej. Okay. To, tolik krabici, co tam bude? Bomba? No, zatím ne. Mapa, nice, tak to se nám bude hodit. Další. Okej, okay. dobře. Co to vidí oko moje modravé? Klíč. Škorpion klíč, počkat! Nebyly tam nějaký dveře se škorpionem? Jak jsme procházeli na začátku kolem Margaret a potom tama? Nebylo tam něco takového? Já si myslím, že ano. Lockpick, tak ten se nám bude hodit určitě. Jsem zase nějaký papírek. Ty vole. Papa Baker se bohu měl nákup a nechal ho tady. Super. Tak jdeme dál. Okej. Okay. Bum. A bum. To bylo rychle. To jsem ani nečekal, takový rychlý proces. Mám nějakou strojovnu, tady nic není ani. No, tak pohoda. Wow. Bráško, klídeček, jahodička, pohodička, není kam spěchat. Nemusíš mě hitovat, bráško, nemusíš mě hitovat. A vy jste tady vda, no tak to mě scházelo, pane bože. Co jsem komu udělal? Kuky kuk, dobrý den. Vypadá to, že to tak chvilku bude naschledanou, protože... Ty umřeš. Hej, ten je nějaký moc silnej, to se mě nelíbí. Ty se mě, brácho, vůbec nepozdáváš. A few moments later. Umři ty hovne, hnusnej. Proč ty vypadá, jako bych tě chtěl kouřit? Proč to tak vypadá, sakra? Hej. Vylež se, rychle, itne, zvládáš to zatím celkem v pohodičce, najso, co tady skáčeš jak Wolverine, prosím tě. Je, on umřel. Dobře, jdi tak, ty hajzle, s tím se labím. Really? Děláš si ze mě mařenku, kurva? To jsme celou dobu mohli obejít tady má a já jsem ten klíč. Tak dlouho musel hledat. A otevřel nám to tyto dveře, který vlastně vůbec nic neřeší. Ty vole, tak to mi ta hra zase pěkně nasrala. Pane bože. Tak ale co jsme si tím vlastně vůbec pomohli? No vůbec nic jsme si tím nepomohli. Kámo, to je strašný skem ta hra, nenávidím tu hru. nějaký altánek, něco takového. Pokusíme se vyzjistit tu hádanku s tou brokovnicí a třeba nám to pomůže. A nebo ne, ten klíček pomůže nám? No, tak dobrý. Počkat, já teda ještě nejsem si jistý, jestli tam ta brokovnice je. Jo, je. Dobrý, moje tušeníčko bylo správné, takže alespoň k tomuhle nám ten klíč pomohl, když alespoň už k ničemu. Tak alespoň k tomuhle, pohodička, takže vezmeme brokovničku, rozbitá brokovnička, hodí se vždycky. A bohužel musíme vyhodit tady lockpick. Protože to já chci. Mít tady krásný tuhle brokovničku, takže šup, ano, teďka jsme si zavření, ale šupnem tam tuhle. Nice. A máme krásně brokovnici. Tím pádem teďka už se pomocí těchto skem dveří můžeme jít podívat tam dolů k té místnosti, ve které nevím co je. Ale jelikož teďka máme brokovnici, tak mám trošičku menší strach, než jsem měl předtím. Super, oh yes, jdeme. Co pak tam bude? Proč se mi zase loaduje hra, to nezní vůbec nic dobře. Vůbec dobře to nezní, když se mi loaduje hra, vůbec ne, protože to zase věsí něco zlého. Kde pak to máme, tu místnost? Tady máme. Okej, okay, tak co pak tady máme s tím slabým? Tady nic není. To je márnice? What the fuck? Ale dobrý den, pane. A naschle. To bylo rychlý s tou brokovnicí. Kamo, počkej, my tady máme márnici. Okej, okay, tak co pak tam máme? Travis? Nic. Lara? Tuto ještě čeká. Krvavá ruka. Zajímavá přezdívka, tuto taky ještě čeká. William? Toto taky čeká. Sean Connery? Toto taky čeká. A... No name. Tamara. Ale počkat, co proč? Když já tady s tím nemůžu nic udělat, nebo...
Jakože kromě Trevise všechno jde otevřít, takže mě zajímá, proč nejde sakra Trevise otevřít. 15 minutes later. Dámy a pánové, teďka se není tak trošičku přemýšlel a trošku mě zaujaly tyto dveře. A zajímá mě, jak můžeme dospět k tomu, aby jsme otevřeli. Musíme najít 3 hlavy do gýsku. Ale problém je, že já nevím, kde najít ty 3 hlavy do gýsku. Tím pádem budu asi muset dál hledat, prozkoumávat a nějako zjistit, proč musím najít 3 hlavy do gýsku. A k tomu tady máme chemikálie, nice. Ty se hodí vždycky. Ale nevím, kde najít ty hlavy, takže já to tady trošičku ještě prozkoumám, abych zjistil what so go. Ty vole, já jsem úplně zmatený. Kurňa. Začíná mě to dosti triggerovat tady ta věc. Teď jsem to všechno prohledal. Tady v této místnosti teda ano, tady jsem všechno prozkoumal. Počkat, co to máme? Jo, počkat! Dámy a pánové, tady tohle pseníčko nám říká jednu věc. Ještě si to jenom vyfotím, abych na to ještě tak potom nezapomněl. Tady ta věcička nám říká, že ej bráško, tady jsou ty 3 místa, kde najdeš ty 3 hlavy. V knížce, v nějakým pokojíčku, jasný. V the sanctuary room, počkej, co je the sanctuary room? To nevím, to ještě zjistím. A v living room. V hodinách, jo, tak proto jsem za začátku jen tak for fun vzal to kivadlo a nemohl jsem už tam vrátit, jasný. Aha, jo, počkat, ale v knížce, v jaké jsme teďka v místnosti? Jen tak mimochodem. Počkat, když ta hlava do toho dogíska je někde tady. Tady asi nebude, že? V nějaké knížce a jediná knížka, která jde tady otevřít, tak je tady ta. Ne, nechci mě. Bracho, já jsem kolem tady té knížky chodil, ty vole, tak 3x. A říkal jsem si, že to by se mě když tak už otevřelo, kdyby tam něco bylo, tak hovno. Ale tak máme první hlavu do gýska, super. Takže 1 ze 3 completed. Ale tak když už máme teďka tu brokovnici, tak mě třeba zajímá, co sakra je tady tohle za vchod a kam se dostaneme díky tomu vchodu. Proč jsem sakra na začátku? Ty vole, tady ta hra je taková skem hloupost. Ahjaj, počkat, jsou to ty hodiny? Tohle je living room, takže tady jsou to ty hodiny, OK. Hodíme kivadýlko a máme to. Ježišmarja, ty vole, to je normální přidepavový krk, kurva, ticho. Jsem tomu moc nepomohl, co? Ale dobrý, už jsou ticho. Tak hodíme to tuhle hlavu. Hodíme tam tuhle hlavu a poslední nám ještě zbývá. Čekal jsem to horší, ale zatím tento díl je úplně v pohodě, umřel jsem jenom jednou, takže pohodičko, jako, nemám si na co stěžovat, zatím teda, i když si myslím, že nic horšího nepřijde, ale tak, ťuky, this sanctuary room je zde a já jsem zde. Klíč, já potřebuji klíč. A prosím vás, kde mám sakra vzít ten klíč? Já se ještě radši podívám na tu fotku. Když mi to třeba neřekneš, ej bráško, a klíč máš tam a tam? Tak ta fotka mě vůbec nic neřekla, jenom mi řekla, že ej bráško, je to v Dissanctuary Room, ta hlava, haha. A já že haha, super, no a jak se tam dostanu? A ta fotka mlčela. Tím pádem nevím, jak se tam dostanu, ale doufám, že moje myšlící pochody jsou ještě na vysoké úrovni a něco vymyslí. Ale vlastně jediná jako místnost, ve které jsme skoro nic nedělali, tak je vlastně tady v té márnici, tady jsem se jenom zastavil, že what the fuck, co mám tady dělat a odešel jsem. Není tady třeba nějaký psaní, který by nám říkal, že ej bráško, otevřeš to úplně jednoduše toho Trevise, protože mě sakra srdce, co je Trevise za, sice jakože možnost, že z urny Trevise, nebo z márnice Trevise, vleze Trevise, ale jenom kosti Trevise, takže vlastně je něco jako když dojíte nedělní oběd a máte kuře z rýží, takže to je taky možnost, ale zajímá mě, co je v urně Trevise. Tím pádem, co to tady je za lísteček? Tady tenhle papír mě nic podstatného neřekl, takže asi budeme muset dát nějakou random kombinaci tady otevírání a třeba to dopadne dobře. Cože? Já jsem jen random tady. No, tak jako nebudu se slavit, tak co tam bude u Trevise? Bude tam
kuře na paprice, lomeno kuře z nedělního oběda, nebo něco jiného. A ty vole! Klídeček, jo? Jsem se teďka fakt ale posral. Teda, ne, neposral, ale jakože málem. Yes! Dissension room, kej! Si teda nevím, co je Dissension room, ale to nevadí. Hlavní je, že od toho máme ty klíče, takže můžeme stříct osudu a stříct třetí hlavy do Gíska. A vlastně tento díl takový pohodovej, jakože Pavel Baker, jakože jenom ze začátku nám dělal problémy a pak už nic, takže pohodička. Tak otevřeme a jdeme si pro svou hlavu do Gíska. Proč se to otevírá tak pomalu, sakra? Nice, o. Oh. Asi jsem to s tím Pavel Bakerem zakřikl. I will find him, and I will make him suffer. My friend will help me. Okay. Tak nám zase Pavel Baker začal dělat problémy, že já blbec jsem to zakřikl. Počkat, ale nechci malovat policistu na zeď, ale není to náhodou náš starý známý Deputy, neboli policej, který nám dal jenom nožíček a potom skončil neslavně tak, že umřel? Že by to bylo ono? Počkat, můžeme se nějak k němu dostat? Co pak tady bude? Že to nebude Pavel Baker? No, vypadá to zatím, že ne. Okej, okej, nice. Herb, tak my si uděláme pomocí herbu, šupi to presto. Tak, máme to. To my jsme ale šikovní dneska. Dneska se nám fakt daří. Můžu se teda k němu dostat, nice. Dobrý den, pane, stalo vám to za to, ale vysílačka, jak tak vidím, tak furt drží. Poor Jeopardy, oh yeah. Já ani do něho nemůžu vystřelit? Deputy byl si kavalír, ale moc si toho nevydržel. Nevadí, budeš hrdina pro tento díl. Mu nějak zčernali ruce. Ty vole, ten už začal hnídej, ty vole, na povrchu. Ou, pryč od něho. Ty ale za ním pohodička, tady fakt nic není. Nějaký pytel. Co s pytlem ho můžu sundat do radši, ne? To nechci riskovat. Wait. Hele, já jsem sice z Moravy. Jsem sice z České republiky, jsem sice z vesnice, ale na vesnici my nejsme hloupí. Proč si zakra myslím, že tohle jen tak for fun, dal jsem Pavel Baker celou dnešní epizodu, tuhle hlavu hledám a najednou když ji můžu mít, tak ji můžu mít nějak moc jednoduše, tím pádem. Tady mi něco nehraje, ale bohužel nic jinačů já nemůžem, takže můžem udělat jenom jednoduchou věc. Je, tady je ta hlava, tak já si ji teda vezmu. Vezmu si ji Fkem, je, ta je ale krásná. Super, je, kdo to je Pavel Baker, to jsem nečekal. Počkat, ale toho jsem fakt nečekal. Tak jsme umřeli po druhý. Tak zase tady letíme jak Superman. Nice. Hele, ale tady tahle situace má jeden velký plus. Máme tu hlavu. Počkat, můžeme třeba na něho hodit ten pytel. Bum. Ty vole, ten je dneska nějaký naspírovaný, bracho. Není potřeba. Teď nevím, do koho jsem koupil, jestli do Pavla Bakera. Ty vole, ten má bez tak v sobě kybřící prášek, nám nějak nakynul. Ty vole, tady motorovka. Chci motorovku, dej mi motorovku. Tak jo. Nice. Ty vole. Tak, tam nejsem. Ty vole, tak tohle to fakt sere. Wow, ale mě zase bude sedat to, až umřu jednu. Oh yes. Chytli jsme to správně, tu motorovku, nice. Řežu dříví, nesmí to být křivý.
Rozřežu i Papa Bakera. No tak to si teda pište, že ho rozřežu. Víc, víc, víc krve. Kde je za mě pohodový tohle? Doufám, že mi to třeba nezdechne ta motorovka. Mě to zdechlo. Ale bože. Papa Baker se taky dobře trefil, dobře on. Ale my vyhrajeme dneska vyhrajeme. Když ne proti dánskovi fotbale, tak vlastně proti Papa Bakerovi v Resident Evilu. Pojď, sundám tě, bráško. Už to nedáváš, brácho. Ty jsi skončil. Jo, počkej, tak teďka jsem skončil. Pěkně ho to odsunulo. Jedu. Nice. Už mu sekám hlavu. Teda zatím ne, ale už se k tomu blížím. Hej, tak ten odletěl pěkně. Yes. I ten chytil krásný grip pro té ruky. Super pohoda. Nevím, co tady tak řve, úplně na pohodu osundáváme. Čekal jsem to horší. Ty vole, tak ten vybuch jak papiňák. No pojď, postav se mi. Rozřížu ti péro, ty hovne. Dámy a pánové, vyhráli jsme. Přesně tak. Umři, už navždycky, ty hovne. Ty vole, ale ten hnusně vytekl, fuj. Ale trošku mi to připomíná zmrzlinu. Když spadne třeba míchaná čokoládová vanilková, myslím, jak se skoro brečet, když mě spadne. Už mi to jednou stalo, bylo to hrůza, vypadalo to podobně. Akorát, že to nebylo tak červený. No ale dáme pánové, z tohohle fajtu jsme si odnesli jak hlavu do gíska, tak i motorovku. Super. A doufám, že nám ta motorovka vydrží, protože jako... Hej, vlastně my si ještě můžeme vzít tu motorovku od Papa Bakera, alespoň ne, třeba. No, tak máme to. Jsme to rozbili. Do prdele, já už se tak radoval. Spokojenost z dnešního dílu, krásně jsme zabili Papa Bakera, doufám, že už teda navždycky. Protože jestli ten pruďas, jestli ten tlusťoch, ne, on není tlustý, jestli ten starý debílek se ještě někdy probudí, tak normálně ho píchnu do břicha třeba hřebíkem a doufám, že už umře. Protože už mě to fakt začínáš. Teď jsem se fakt lekl, jako. Babičko, to mi nedělejete tohle. Počkat, a zase stejná otázka. Jak jste sakra mohla vyjet ty schody? Vy máte víc těch... Proč jste tolik museli utrácet moje peníze? Nejdřív jste museli jste si koupit Museli jste si nejdřív koupit věc z teleshoppingu na jedny schody a potom mají na druhý? Tak jste vy normální? Mama vyšrobala jedno kolo, abyste se točila jenom na jednu stranu, nebo co? Jako, fakt mě začínáte štvat tady tahle rodina. Tak, uloženo, super, super. Bohužel jsem si to musel uložit tady, protože jsem jiné čísivovací místo nenašel, ale tak to je jenom miniaturní detail. Jsem hlavně rád, že máme ty tři hlavy do gísků, super, super. A v příštím díle to bude teda čardáš. Pokud teda tam bude něco zajímavého, což teda nevím, ale myslím si, že jo, protože jelikož na to potřebujete tři hlavy, tak to bude celkem dost secret místo, tím pádem asi tam bude něco zajímavého. Také mi to láká tam jít, ale necháme si to radši na příští díl. Tím pádem dám pánové, já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak můžete dát like, odběr, nějaký pěkný koment u příštího videa z nějakého různého dalšího videa. Ahoj.